No prdele. Teď je takovej hlavní bod dnešního večera, kdy jste rozhodli o nejlepší masce, o nejlepším převleku. Je to opravdu objektivní, zúčastnila jsem se toho. Takže já tu s fanfáru, pane. Ta-da-da! Mají přednost, že? Není ještě nedorazil. Takže by to bylo? Nepsala. Na první výsledek. Už to bude. Počtu 16 hlasů zvítězila, hádejte kdo? No dojde! Zvolen! Takže přátelé, děkujeme.